že jsme montovna, která je závislá na těch ekonomicky silnějších zemích. To se přihodilo před naším vstupem do Evropy. Stejně tak jako potravinovou soběstačnost jsme ztratili ještě před vstupem do Evropy. Stejně tak, jako jsme přišli o všechny banky ještě před vstupem do Evropy. Myslím si, že tady se Evropě zazlívá něco, za co ona nemůže. Prostě myslím si teoreticky, kdyby Evropa byla zítra zrušená, tak ty procesy globalizace nás budou tlačit ještě mnohem níže, než když máme šanci na nějakém přerozdělování v rámci Evropy se podílet. Protože za posledních 7 roků jsme dostali čistý zisk od Evropy, dobře se to pamatuje, 333 miliard korun. Kdyby Evropa nebyla a byla jenom globalizace, tak my budeme taky montovna a budeme se podbízet ještě více pracovní silou a ještě více budeme s bohatým snižovat daně a firmy budeme lákat na daňové prázdniny. To s Evropou nějak vyloženě nesouvisí. Evropa dělá málo proti tomu, aby se tyto tlaky globalizace nějakým způsobem odstínily.